Dámy a pánové, vážení diváci, vítáme vás u našeho 360-stupňového VR videa z elektrotechnické výstavy Ampere 2016, která se odehrála na brněnském výstavišti 21. až 24. března 2016. Ve videu se můžete rozhlížet jak pomocí VR brýlí Cardboard, tak i přímo v prohlížeči na PC. Pod videem najdete odkaz na naší klasickou videoreportáž. Užijte si virtuální návštěvu veletrhu.